Kruška Helia, to je úplně prostě boží, jeeeeee! Yeah. Tak tady je lepší, ty vole, to je prostě úplně Helium, vole, dívej se na to značku, no. A tohle je MC Overhead, vole. To je prostě úplně boží, ty vole, no to je dobrý, ty vole, botá se ještě, vole. Čo, jsi úplně bílej, vole. Pojď, pojďme. Nazdar lidi, jak je? Tak to je extra prst, tak to netrvá 3 dní za jo, vypni to.